Já jsem věděl, si říkal, že ty čakry budou nějaký špatný. A nerad bych ohrozil svý kolegy. Tak jsem se rozhodl, že si teda sebou vemu alobal kvůli těm čakrám. Kdybych je měl jako nějak jako špatný, abych kolegy nenakazil a v podstatě abych jako teda neohrozil ani vás. Takže teď už je to v pohodě a teď už jsou všichni v bezpečí a moje negativní vyzařování je zcela zjevně odstíněno. A co mi teda ještě, teď už máme ten základ, pokud to chápu, za sebou, co mi ještě za těch 800, co si za tohle říkáte, povíte hezkýho? Pozrite, keď chcete so mňa robiť strandu, ano, tak robte kľudne, ale ja nebudem k tomu asistovať.